poslední branka byla vlastně, náš hráč nahodil puk do třetiny, sám si pro ně dojel, skvěle ho vybojoval, nahodil puk před bránu, tam byl závar a vlastně našemu hráčovi Luboši Kunsmorovi to přeskočilo naštěstí hokejku a za ním jsem stál já, dostalo se mi to na hokejku, já jsem zavřel oči, snažil jsem se dát co největší ránu a naštěstí to tam padlo. Tak určitě to je skvělý, protože jsme vlastně minutu před koncem jsme dostali powerplay na 5-5 a už to vypadalo, že zápas půjde do prodloužení a vlastně šli jsme tam na poslední 50 vteřin a vlastně skvěle prošel puk. My jsme dali na 6-5 a veliká euforie, radost a protože se nám dlouho nedařilo, tak tohle vítězství nás určitě postavilo na nohy a doufám, že to takhle půjde dál.